Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu programu Grow with Google for NGOs. Dnes se budeme dívat na téma organizace a komunikace v týmu. Moje jméno je Simona Bodláková a věnuji se právě týmům a lídrům v organizacích a ve firmách. Na co se dnes podíváme? Budeme mluvit o tom, co je to tým. Podíváme se na to, jak zralý může být tým a jak zralý je právě ten váš tým. A budeme si povídat o tom, co můžeme udělat pro to, aby ten váš tým dobře fungoval. Nejdříve se pojďme podívat na to, co to vůbec je tým. Zamyslete se. Tým začíná už od chvíle, kdy vlastně na nějaké věci začne pracovat více než jeden člověk. To znamená, tým už jsou dva. Každý tým musí mít nějaký společný cíl. Lidi většinou v týmu něco spojuje. A na té věci, na tom cíli mají chuť spolupracovat. Takže tady máme tři důležitá slova. Jsou tady lidé, je tady chuť nebo motivace a je tady spolupráce. Každý tým prochází určitými stádii svého vývoje a my se teď podíváme, jaká ta stádia jsou a vy přemýšlejte o tom, jak na tom je právě ten váš tým a kde, v jakém stádiu se nachází. První stádium je velmi krátké a je to vlastně stádium zrodu, vzniku. Je to stádium založení. A vzniká právě ve chvíli, kdy začnete pracovat na nějaké myšlence a zjistíte, že už na ní nestačíte, že už nemůžete být sami, že musíte přizvat někoho, kdo tu myšlenku s vámi začne rozvíjet dál. A v tu chvíli už začíná právě práce, nebo začíná se založit ten tým. Tahle chvíle je poměrně krátká, protože ten tým hned přechází do dalšího stádia a tím stádiem je formování. Je to stádium, kdy vlastně na té věci, na tom cíli začnou pracovat individuality, jednotliví lidé, ale ještě nespolupracují úplně tak, jak by měli. Ráda tuhle situaci přirovnávám k namlouvání. Představte si, že dva lidé se začnou být sympatičtí a chtějí spolu chodit a namlouvají se. V tu chvíli jsou to dvě individuality. Každý má své známé, každý má své koníčky, své návyky. A tyhle ty dva světy se začínají teprve přibližovat a propojovat. Většinou ty lidé se k sobě chovají velmi úctivě, snaží se ukázat jeden z druhého to nejlepší a ta spolupráce teprve vlastně začíná. Když se vrátíme zpátky do toho, jak funguje ten tým, tak vy vlastně tohle stádium poznáte právě proto, že ti lidé se k sobě chovají velmi úctivě. Teprve se slaďují. Ale každý pracuje vlastně sám. Přináší si svoje návyky z předchozího zaměstnání, přináší si svoje know-how a svůj způsob práce. A vaším úkolem lídra v tuhle chvíli je sjednotit ty lidi na jednotném způsobu té spolupráce. To znamená, v tuhletu chvíli vy se snažíte propojit ten tým. Když se vzpomenete, tak v díle, který vedla Eva Vejbodová, se hodně mluvilo o tom, jaké poslání má ten tým, jaké hodnoty má tým a jakou vizi. A tohle to jsou přesně ty momenty, nebo tohle je přesně ten moment, kdybyste se tímhletím měli zabývat. Dát tomu týmu jednotný cíl, dát mu společné hodnoty a začít pracovat na společných pravidlech spolupráce. Pro lídra je tohleto velmi náročná chvíle, protože jeho přítomnost a jeho pozornost je opravdu teď zaměřená na to, jak vlastně propojit ty lidi a jak přijmět tu spolupráci. To, co můžete udělat, je, že kromě toho, že budete definovat ten společný cíl a ty společné hodnoty, tak byste se měli snažit ty lidi propojit. To znamená dát jim příležitost se lépe poznat, dát jim příležitost zjistit, vlastně, jak se komu s kým pracuje, jaké mají zájmy, jaké mají koníčky. Protože když se navzájem dobře známe, lépe spolupracujeme. Otázky, které zpravidla lidi v tomto stádiu napadají, ty pracovníky v tom týmu je, zapadnu vůbec do toho týmu, budu mít čím přispět, jsem tady správně? A tyhle ty otázky vy jako lídr můžete těm lidem pomoci odpovědět právě tím, že s nimi budete hodně mluvit, budete je snažit se zapojit do té spolupráce. Když se vám tohleto podaří, tak se ten tým přesune do dalšího stádia. To stádium se jmenuje bouření a je mnohem méně příjemné než všechny ostatní stádia, které následují. Už z povahy toho názvu vyplývá, že v tom týmu to začne bouřit. Lidé se přestanou chovat tak úctivě, jako se chovali v té první části a začnou spíš hledat věci, které nefungují. To znamená, zaměřují se na to, kde je nějaký konflikt, kde nefungují procesy nebo nefungují pravidla. Začne se vám ukazovat to, co se vám nepodařilo doteď ještě nastavit.
Je to velmi nepříjemná fáze, protože je spojená se spoustou relativně náročných emocí, jako je hněv nebo zklamání. Nicméně vy jako lídr v tom můžete vidět i příležitost. Lidé vám vlastně tím, že poukazují na ta věc, na ta místa, která nefungují, tak vám ukazují, kde by se dalo něco zlepšit. Takže soustřeďte se na to, jaká místa to jsou. Někdy to může být, že tam je nesoulad povah, to se samozřejmě řeší úplně jinak, ale může to být právě to, že nemáte dobře popsané pozice. Navzájem se překrývají různé kompetence lidí nebo zodpovědnosti, nebo naopak ta zodpovědnost není připsaná jednomu člověku. Takže tohle je příležitost odhalit všechna tato místa a nějakým způsobem s tím dál pracovat. Většinou se ukazuje, že je v této chvíli zmatek ohledně rolí, ohledně postupů, ohledně komunikace a to všechno se dá vyřešit. Někdy se může stát, že ta frustrace a hněv toho týmu se zaměří proti vám, že vlastně jakoby budou vyčítat vám tuhletu situaci. Vy se k tomu postavte opět jako lídr, řešte konflikty, hledejte řešení a odhalujte právě ta bolavá místa. V tuhletu chvíli musíte dodat týmu odvahu a pocit bezpečí. Znala jsem týmy, kteří v této fázi zralosti týmu vydrželi třeba i několik let. A je to právě odpovědnost lídra vyvést ten tým z bouření a převést ho do další fáze a tím je normování. A to už je mnohem příjemnější fáze a příjemnější etapa. Normování je vlastně první fáze zralosti týmu, kdy si ten tým připadá jako tým. Lidé už začínají mnohem lépe spolupracovat, začínají spolu mluvit tím způsobem, že říkají my to tady takhle děláme, my jsme zvyklí na tyhle ty věci a začínají vytvářet pravidla. Ta pravidla jim buď dáte vy jako lídr, nebo je vytvoříte s nimi, anebo oni si je vytvoří sami. Může to být i to, že jsou to pravidla nepsaná. Jsou to pravidla toho typu, jako kdo my to tady tak děláme, kdo ovládá klimatizaci, kdo dává věci do myčky, kdo vlastně nakupuje spotřební materiál například. A tohle je vlastně fáze, kdy všechny tyhle ty věci začínají vznikat a usnadňují tu vzájemnou spolupráci. Každý tým má svá pravidla, i když jsou nepsaná, i když mohou být nepsaná. Například i rodina má svá pravidla. Ve sportu jsou pravidla. A určitě ve vaší organizaci taky. Čím jasnější ta pravidla budou, tím lépe se lidem bude pracovat. Pravidla, i když nemáme to slovo rádi, tak nám dávají pocit bezpečí. My, když známe mantinely, víme, jak se můžeme rozhodovat, máme na to nějaké pravidlo, tak se nám tak pracuje mnohem lépe. Když chybí pravidla, tak lidé, aby něco nepokazili, tak radši nedělají nic. To je to známé přísloví, kdo nic nedělá, nic nepokazí. Takže pokud chcete od lidí proaktivitu, pokud chcete kreativitu, je dobré dát jim nějaké mantinely a určitým určitá pravidla. V téhle fázi vývoje, nebo etapy týmu, vaše role se začíná proměňovat. Vy už tam nejste tolik přítomní nebo tolik pro ty lidi, ale začínáte tam být trochu takovým koučem, takovým inspirátorem. Vaším úkolem je hlídat to, jestli hodnoty jsou naplňovány, vaším úkolem je hlídat to, jestli se jde správným směrem a dávat lidem zpětnou vazbu. Oceňovat to chování, které chcete, to, které je žádoucí, protože tím způsobem vlastně můžete ovlivnit to, jakým způsobem ten tým funguje. Důležité je v tuhle chvíli delegovat, to znamená předávat tu odpovědnost dál, abyste nemuseli dělat všechno vy z pozice lídra, ale aby lidé měli svoji odpovědnost a svoje pravomoci. Ještě o tom budeme trošku více mluvit v druhé části tohoto workshopu. Další fází, mnohem příjemnější a velmi žádoucí, je fáze formování. Je to vlastně čtvrtá fáze zralosti, když pominu to založení. A je to ta fáze, za kterou každý lídr jde. Je to fáze, kdy už máte vyspělý a schopný tým. Všechno funguje, jak má. Každý ví, co má dělat. Role jsou rozdělené, lidé vědí, jaká je jejich role, jakou mají zodpovědnost, jaké pravomoci mají. A stejně tak znají pravomoci svých kolegů. Vědí, na koho se můžou spolehnout, vědí, jak ty věci se mají dělat a jak dobře fungují. Takhle sladěný tým, když se vám podaří dosáhnout, tak se rázem promění i vaše role. Vy už tam nemusíte tolik zasahovat a vaše role v tuhle chvíli je vést ten tým k novým zítřkům. Máte mnohem více času věnovat se strategickým rozhodnutím, věnovat se tomu, jaké nové ideje, jaké nové inovace vlastně můžete přinést a jaké nové projekty můžete rozjet.
Lidé většinou v této fázi fungování už se neptají, nebo už se nedívají, co kde nefunguje, ale ptají se, jak dál já můžu přispět. Co dalšího já můžu udělat pro to, aby naše organizace fungovala mnohem lépe. Poslední a závěrečnou fází je fáze ukončení a ta samozřejmě funguje, ta vlastně nastupuje zcela logicky tam, kde se ukončuje projekt, to znamená na konci práce projektu přijde fáze ukončení. Pokud ten tým tvoří organizace, která funguje dlouhodobě, tak ta fáze může přijít za rok, za pět, za 10 let nebo třeba nikdy. Nicméně pokud pracujete na projektu a přijde fáze ukončení, projekt se ukončuje, je i tady důležité udělat určité věci. Vyhodnotit, oslavit úspěch, vyhodnotit úspěch jednotlivců a nějakým způsobem rituálně uzavřít ten projekt, aby každý, kdo odchází z toho projektu, tak odcházel s dobrým pocitem vlastně odvedené práce. Prošli jsme si jednotlivá stádia, která popsal psycholog Bruce Tuckman, a já budu ráda, když se teď podíváte znova na to, jakým způsobem jsou popsaná a zapřemýšlíte si o tom, kde právě se nachází ten váš tým. Jste ve fázi formování, pracují tam jenom individuality, nebo jste ve fázi bouření, děje se tam něco, co vyvolává konflikty, kde je tam nějaký nesoulad, aby byste to měli řešit. Nebo jste ve fázi normování, kde vlastně určujete a zavádíte pravidla, zefektivňujete procesy, snažíte se vlastně nastavit to fungování tak, aby to potom běželo už samo. A nebo už jste ve fázi fungování a všechno vám to šlape, jak má, aby se vlastně můžete soustředit na ta strategická rozhodnutí. Zamyslete se nad tím, kde jste, můžete být mezi určitými fázemi. Co je důležité také říct je, že ve chvíli, kdy vám přijde do týmu nováček, přichází nový člověk do týmu, tak ačkoliv jste třeba už ve fázi normování nebo formování, tak se na několik dnů, týdnů nebo možná měsíců dostanete zpátky do formování. Ten nováček vám tam trošičku rozvíří ty vody, přinese něco nového, lidi se k němu opět budou snažit chovat nějakým způsobem a on se zase bude snažit nějakým způsobem chovat směrem k tomu týmu. Opět tam může dojít k fázi bouření, kdy ten nováček tím, jak rozvíří ty vody, tak třeba ukáže znova na nějaká místa, která je potřeba znova vyřešit, aby se zase dostali zpátky do formování a následně do fungování. Takže přemýšlejte, odpovězte si na to, v jaké fázi je váš tým a v následující části se budeme zaměřovat na to, co udělat pro to, aby se co nejrychleji dostali do fáze fungování. Tak, jak vést tým tak, aby fungoval dobře, aby vlastně vy jste se mohli spolehnout na to, že všechno, co tam probíhá tak, jak má. Má to několik aspektů a tím nejdůležitějším aspektem jste právě vy. Vaše role lídra je nesmírně důležitá. Je dobré si uvědomit, že to, jakým způsobem vedete vy svoje lidi a jakým způsobem vy pracujete s vašimi lidmi, tak ovlivňuje nejenom toho člověka, ale ovlivňuje celý řetězec dalších lidí. To, jakým způsobem je a jakou atmosféru a jakým způsobem vlastně vy fungujete ve firmě, jakou firmní nebo organizační kulturu nastavíte, takovým způsobem ti lidé dále pracují. Pracují s dodavateli, s odběrateli, s dalšími partnery vlastně, kteří jsou navázaní na vaši organizaci. V neposlední řadě ale i stejným způsobem fungují ve svých rodinách, protože to, s jakým naladěním přicházejí zpátky domů a co si odnášejí z té práce, tak ovlivňuje spoustu dalších lidí. To znamená, ta vaše role lídra je velmi důležitá. Já jsem tady vybrala obrázek trenéra a děti, kteří trénují fotbal, kteří hrají fotbal. Ten vzkaz, který vám skrze tenhle ten obrázek chci dát, je ten, že abyste byli dobrým lídrem, tak byste měli být tak trochu trenérem. Trenér totiž na rozdíl od hráčů nehraje v poli. On umí velmi dobře hrát ten fotbal. On zná velmi dobře ty pravidla a ví, jak se ta hra hraje. Ale aby mohl dobře sloužit tomu týmu, tak sedí na lavičce. A sedí na lavičce z toho důvodu, aby viděl, jak ty hráči hrajou, kdo je v čem dobrý. Je tenhle ten hráč dobrý vepředu v útoku anebo vzadu v obraně. Jakým způsobem hraje konkurence vlastně, jak hraje protihráč, jaký styl hry si vybral. Jakým způsobem my na to budeme reagovat, abychom obstáli. Dodržují se pravidla, hrajou všichni fair play. Tohle dokážete vlastně poznat ve chvíli, kdy sedíte na lavičce. Jakmile začnete běhat v tom hřišti příliš často, tak toho nebudete schopni. Nebudete schopni odhadnout a zjistit všechny ty niance.
Samozřejmě v denním provozu musíte hrát i na tom hřišti, to je jasná věc. Ale vymyslete si čas, kdy jste schopni se sednout na tu lavičku a dívat se trošku z odstupu na to, co se vlastně na tom hřišti děje. Jak funguje váš tým, jakým způsobem lidi komunikují, jak jsou nastavená pravidla. A jestli jsou dobře vymezené mantinely a jestli jsou dobře nalajnované ty čáry. Dalším důležitým momentem, a už jsme o něm mluvili, je stanovení toho společného cíle. V semináři, který vedla Eva Vejvodová o firemní kultuře a o vizích, jste se učili, jakým způsobem nastavit vizi. Vize je konkrétní dlouhodobý cíl a je velmi důležitý. A měli byste o něm pravidelně mluvit. Pro spoustu lidí ale může být příliš vzdálený. Proto je dobré tu dlouhodobou vizi rozdělit do menších, takových jako krátkodobějších cílů. Každý cíl by měl být ohraničený časově a měl by být měřitelný. To znamená, je důležité si ustanovit nějaký indikátor, ukazatel toho, abyste věděli, jestli ten cíl naplňujete a jak rychle se k tomu cíli blížíte. Není vůbec žádný problém v průběhu té práce ten cíl změnit nebo změnit i ten indikátor úspěchu. Možná jste byli příliš ambiciozní nebo naopak jste byli příliš opatrní. Změňte to. To není problém. Ale držte tomu týmu nějaký cíl a měřte ho. Protože v tu chvíli vidíte, jestli se posouváte tím správným směrem. Oslavujte úspěchy. Ve chvíli, kdy se vám něco podaří, pro tým je neuvěřitelně motivační, když oslavíte i malý milník, když se řeknete, tohle se nám povedlo, tohle už máme hotovo. Dalším důležitým momentem je vybírat správné lidi na správná místa. U tohohle se chvíli zastavíme. Pokud máte dobře nastavené společné týmové hodnoty, máte poslání, máte vizi, tak byste měli být schopni vybrat správně lidi, kteří vám tohoto poslání, hodnoty a vizi pomůžou naplnit. Lidé, které vybíráte do toho týmu, by měli být takový lidé, kteří mají soulad s tímhletím velkým cílem. Kteří vám chtějí pomoct naplnit ten cíl, mají tu chuť a chtějí spolupracovat. Může se stát, že ve svém týmu budete mít člověka, který se vším tímhletím souzní, vám připadá jako kvalitní člověk, ale nedosahuje výsledku. Potom přemýšlejte, jestli je na správném místě, jestli by třeba pro něj nebyla vhodná jiná pozice ve vaší organizaci. Jestli byste neměl třeba věnovat nějaké jiné roli. Často se ale může stát, že máte člověka, který dosahuje výsledků, ale dělá vám v týmu problémy. Rozmíchává to bouření, neustále se kolem něj něco děje. A to je člověk, který zpravidla nedosahuje nebo není v souladu s vašimi firemními hodnotami, organizačními hodnotami. A potom tady docela tvrdě doporučujeme se s ním rozloučit. On může být dobrý někde jinde, v nějaké jiné organizaci, kde budou jeho hodnoty mnohem lépe sedět těm hodnotám té budoucí organizace. Možná více než té vaší. Vaším cílem je teda mít lidi, kteří jsou kompetentní, kteří jsou v souladu s vašimi s organizačními hodnotami a kteří dosahují výsledku. Samozřejmě v organizaci, jako je ta vaše, v organizaci, která není zisková a kdy jste někdy vázaní na to, jací dobrovolníci jsou ochotní vlastně pro vaši organizaci pracovat, můžou vyvstávat otázky právě, jakým způsobem vlastně dosáhnout kompetentních lidí. Vždycky se ale nejdřív dívejte na to, jestli ten člověk je v souladu s tím, čeho vy chcete dosáhnout. Ty kompetence se zpravidla dokáže naučit. Tak, jakým způsobem motivovat lidi, když se nemůžete motivovat finančně? To je právě ta otázka, kterou často dostávám od neziskových organizací. Máte tam spoustu dobrovolníků, popřípadě máte lidi, kteří třeba nemohou být tak ohodnoceni, jako by byli ohodnoceni v nějakých jiných firmách, kde by jim zaměstnavatel mohl nabídnout větší plat. Jakým způsobem motivovat tyhle lidi? Je dobré si uvědomit, že k vám přichází právě takový lidé, kteří zpravidla nejsou finančně tolik motivovaní. Oni by samozřejmě za každou korunu navíc byli rádi. To je bezesporu. Na druhou stranu, ten motiv, ta chuť, proč vlastně chtějí pracovat pro tu vaši organizaci, je zpravidla úplně jiná než ta finanční. A vaším úkolem lídra je zjistit, jaká je. A můžou to být nejrůznější důvody. Může to být to, že se chtějí cítit užiteční. Může to být to, že chtějí přispět něčemu většímu. Může to být to, že v jejich rodině se odehrálo něco, co je vlastně propojilo s tou vaší organizací. Nemoc nebo nějaká situace, kterou vaše organizace pomáhá řešit a oni tomu chtějí přispět.
Je dobré tohle vědět a vlastně při té motivace těch lidí s tím pracovat. Další důležitý moment, který je dobré si uvědomit, je, že cílem lídra není až tolik jako motivovat ty lidi, jako hledat ty motivované lidi a potom je nedemotivovat. To znamená, vaším úkolem je neklást překážky, ale ty překážky odklízet z té cesty. To znamená, pokud máte v týmu lidi, kteří jsou motivovaní, kteří vědí, proč se vlastně připojili k vaší organizaci, tak s tím pracujte dál a snažte se umožnit jim to, aby mohli pracovat co nejlépe. Často na co se naráží je čas, protože dobrovolníci nemají tolik času, nepracují zpravidla na plný úvazek a vám jako lídrům se může stát, že budete mít rozdrobené role mezi více lidí. Potom je důležité stanovit, aby za tu danou činnost byl zodpovědný vždycky jeden člověk, protože když bude zodpovědný jeden člověk, bude mnohem více motivovaný. O motivaci se můžeme dále bavit potom v našem hangoutu, který bude následovat po tomhle webináři. Dostáváme se k dalšímu tématu a to je právě to rozdělení rolí. To, aby to dobře fungovalo v týmu, proto je důležité, abyste dobře a jasně rozdělili role. To znamená, každý člověk musí vědět, jaká je jeho odpovědnost, jaký cíl, jak vlastně k tomu cíli přispívá. A ve chvíli, kdy dáváte odpovědnost, musíte dávat i pravomoc. Rozdělení odpovědnosti a pravomocí a delegování je něco, čemu byste se měli věnovat a na co je vždycky dobré se připravit a dobře se to rozmyslet. Berte vždycky v úvahu, jaký talent ten člověk má, v čem je dobrý, co mu jde, kolik času vlastně do té činnosti může věnovat a jestli dokáže vést třeba další lidi k naplnění toho cíle. Ve chvíli, kdy má člověk odpovědnost, měl by mít i pravomoci, to znamená, měl by mít i možnost rozhodovat se, aspoň v nějakých limitech, v nějakém rozpětí, o tom, jakým způsobem toho cíle naplnit. Ve chvíli, kdy vám do týmu přijde někdo, ke komu ještě nemáte takovou důvěru, nevíte, jestli to zvládne, tak mu ty pravomoce můžete dávat postupně. To znamená, na začátku ho budete kontrolovat, sledovat, jestli to dělá dobře, budete s ním pracovat třeba mnohem častěji nebo důsledněji, ale postupem času je dobré pak tu pravomoc předat. Ve chvíli, kdy člověk má odpovědnost, ale nemá pravomoc, tak je velmi často frustrovaný a demotivovaný a tam právě se ztrácí ta motivace. Dalším důležitým momentem je, abyste nastavili pravidla, nastavit ty mantinely, nastavit procesy, zefektivňovat procesy, tak, aby zbytečně neunikala energie, abyste zamezili tomu, že vznikají právě konfliktní situace. Pravidla můžou být i velmi volná, nemusí to být nic svazujícího, ale když pomůžete lidem umět se vlastně orientovat v té dané problematice, v tom, jakým způsobem třeba řešit konflikty nebo jakým způsobem komunikovat, jim se uleví a mohou tu energii věnovat něčemu úplně jinému. Pravidla se lidé mohou nastavit sami, velmi dobře funguje, když se týmy nastavují svoje vlastní pravidla, protože potom je mnohem ochotněji dodržují. Nastavujte pravidla pouze tam, kde dochází k těm konfliktním situacím. Nedávejte pravidla zbytečně tam, kde to funguje dobře. Tam pravděpodobně pracují nebo fungují nepsaná pravidla. A není to tak úplně potřeba. Dalším tématem, které bych tady ráda vyzdvihla, je důvěra v týmu. Ono to tak jako už to je méně technické, je to více o emocích, ale ve chvíli, kdy vlastně ve vašem týmu nefunguje důvěra, tak právě musíte nastavovat mnohem více těch pravidel. Takže možná ještě předtím, než ty pravidla nastavíte, tak přemýšlejte o tom, jak vlastně dosahovat důvěry mezi lidmi v tom vašem týmu, jakým způsobem pracovat vlastně s důvěrou. Důvěra je totiž i celkem takový jako ekonomický ukazatel. A já vám hned vysvětlím, proč. Pan Stephen Covey ve své knížce Důvěra je jediná věc, která dokáže změnit vše, to popsal velmi pěkně. A popsal to tak, že když má člověk nebo organizace nízkou důvěru, když není důvěryhodný, tak cokoliv nového chce vlastně světu přinést, nebo zavést, nebo změnit, tak mu půjde velmi pomalu. Bude toho dosahovat s velmi nízkou rychlostí. Za velmi vysokých nákladů. A těmi náklady můžeme samozřejmě rozumět peníze, ale může to být i energie, kterou tomu věnujeme. Ve chvíli, kdy máme vysokou důvěru, tak s čímkoliv přijdeme, cokoliv nového chceme prosadit, tak nám půjde velmi rychle a budeme do toho muset vlastně věnovat mnohem, budeme tomu muset věnovat mnohem menší energii a mnohem nižší náklady. Vzpomeňte si na organizace, které ztratily svoji důvěru.
a chtěli potom uvést něco nového. Museli mnohem více prosazovat, mnohem více komunikovat, mnohem více vysvětlovat a mnohem více se snažit o to, aby to ta veřejnost koupila. Platí to jak u organizací, tak to platí i u jednotlivců. Ve chvíli, kdy ztratíte důvěru, budete muset mnohem více investovat do toho, abyste cokoliv dokázali zavést. To znamená, důvěra je velmi důležitá. Ve chvíli, kdy v týmu ztratíte důvěru, kdy se lidé mezi sebou přestávají věřit, musíte zavádět pravidla, musíte mnohem více tlačit na výkon, musíte mnohem více energie věnovat tomu, aby něco fungovalo. Takže pracujte na důvěře. Jak se získává taková důvěra? Jakým způsobem pracovat na té důvěře? Důvěra má takové dva aspekty, takové dvě oblasti, které můžete rozvíjet. A rozvíjete je chováním. Ta první oblast je charakter. To znamená, jakým způsobem vlastně my jsme ustanovení uprostřed, vevnitř. Navenek se to demonstruje tím, jaký máme záměr, jaký máme úmysl. Ve chvíli, kdy tohle není v souladu, kdy člověk vlastně s vámi mluví, vy mu komunikujete nějaký záměr, říkáte mu, že mu velmi záleží na tom, jakým způsobem on třeba se bude mít, ale ten člověk bude mít pochybnost, bude se říkat, ale to není tak úplně pravda, ty tam máš svůj osobní záměr, tak ztrácíte důvěru. To znamená, vždycky komunikujte váš záměr velmi čistě. Mluvte o tom tak, jak to je, protože ve chvíli, kdy v tom záměru začne být nějaká pochybnost, tak ztrácíte důvěru. Váš charakter definuje taky vaše spolehlivost. Je opravdu to, co slíbíte, tak naplníte? Může se na vás člověk spolehnout? Dosahujete toho, co jste slíbili? Integrita. Můžu vám věřit? Říkáte to, co říkáte, je pravda? Můžu se spolehnout na to, co říkáte? To všechno formuje vlastně jednu část té důvěry a to je ten charakter. Druhá část důvěry, která jde v ruku v ruce, je potom kompetentnost. To znamená, opravdu to, co říkáte, to, co děláte, tak umíte. A ta kompetentnost je právě ve výsledcích, to znamená, dosahujete výsledku. Opravdu to, co prodáváte, tak máte své výsledky. To, co dáváte, to, co slibujete tomu světu, má to svoje výsledky. Máte schopnosti, abyste toho dosahovali. Máte dovednosti, máte zkušenosti, které vlastně zatím stojí. Umíte to. A máte reference, může vás někdo doporučit, vlastně dosáhli jste něčeho, co už vlastně někde funguje, lidi jsou s tím spokojení a můžou vás doporučit. Tohle všechno přispívá k tomu, že jste důvěryhodní. Ne, nadarmo jsou reference skoro na každé webové stránce, která nabízí nějaké služby nebo nějaké produkty. Všechno tohle platí jak pro organizace, tak pro jednotlivce. To znamená, když vybíráte lidi do týmu, měli by mít pevný charakter, měli by být v souladu s tím, jakým způsobem fungujete vy jako organizace a měli by být kompetentní. Kompetentnost se samozřejmě mnohem lépe doplňuje než ten charakter, takže ten charakter má vždycky přednost. A teď je důležitá otázka pro vás. Kde ve vašem týmu ztrácíte důvěru? Zamyslete se teď nad tím, budeme o tom mluvit ještě později, ať víte, kde ztrácíte důvěru. Je to na úrovni jednotlivců, máte tam lidi, kteří třeba jsou méně důvěryhodní, než byste chtěli. Nebo to je naopak chování celé organizace, tím, jakým způsobem vystupujete navenek. V jaké té části, na jakou část byste se měli zaměřit, kterou když změníte, tak se důvěryhodnost vaší organizace zlepší. Napište si tyhle vaše zjištění na papír, abyste na tom v budoucnosti mohli pracovat. Velmi důležitou částí toho, jestli ten tým dobře funguje a jestli si navzájem lidé důvěřují a jestli spolu spolupracují, je to, jakým způsobem komunikují a jakou úroveň komunikace jste ve vaší organizaci nastavili. Cílem je otevřená komunikace. Otevřená a transparentní komunikace, kdy se lidé nebojí říct svůj vlastní názor, kdy se nebojí spolu komunikovat otevřeně a kdy se sdělují i ty příjemné, ale třeba i ty nepříjemné věci. Když se vám podaří tohoto dosáhnout, tak si můžete být jistí, že se vaše organizace bude posouvat dopředu dál. Zároveň nebude docházet k tomu, že budete přehlížet například některá riziková místa a lidé budou zametat konfliktní situace pod koberec a nebudou se věci řešit. Takže co to znamená otevřená komunikace? Za prvé to znamená, že jsou k dispozici všechny důležité informace všem lidem, kteří je potřebují. Žádné informace se nezamlčují, jsou na jednom místě, každý ví, kde ty informace může získat a ve chvíli, kdy dochází třeba k nějaké změně nebo reorganizaci, tak lidé dostávají přísun informací tak, jak je potřebují.
Lidé nemají strach komunikovat. Cítí se bezpečně a mají důvěru. To je předpoklad k tomu, aby vlastně mohli otevřeně komunikovat. To znamená, ve chvíli, kdy ve vaší organizace neprobíhá otevřená komunikace, nemáte pocit, že se lidi sdělují otevřeně věci tak, jak by měli, zamyslete se, co vám chybí. Je to pocit bezpečí? Mají lidé strach z toho, že když něco řeknou, tak budou potrestáni nebo budou považováni za hlupáka? Nebo nemají důvěru, myslí si, že ta informace bude třeba nějakým způsobem zneužitá, použitá proti ním. Tohle všechno je potřeba odstranit ve chvíli, kdy chcete dosáhnout otevřené komunikace. K otevřené komunikaci dochází taky ve chvíli, kdy jsou pod kontrolou emoce, kdy lidé mají určitou emoční inteligenci, kdy rozumí tomu, že ne všechno, co se řekne, je nutné si brát osobně. Kdy se lidé nevytváří zbytečné domněnky, ale ve chvíli, kdy něčemu nerozumí, tak jdou a zeptají se, doptávají se. Tohle všechno podporuje tu otevřenou komunikaci. Otevřenou komunikaci podporuje takhle kultura zpětné vazby a to je velmi důležitý moment, ke kterému se ještě vrátíme. Zpětnou vazbu je potřeba se dávat z toho důvodu, abyste vaše organizace posouvala dopředu. Abyste vlastně věděli a poznávali místa, kde se můžete zlepšit. Abyste dobře identifikovali možnosti pro řešení, pro posun. Abyste se zlepšovali každý individuálně a pracovali každý jeden na sobě. A v neposlední řadě, a znova připomínám, je důležité řešit konflikty. Ve chvíli, kdy vlastně zametáte problémy pod koberec, kdy se tomu nevěnujete, tak vlastně ten váš tým zůstává v té fázi bouření a neposouvá se dál. Takže řešte konflikty. Ve chvíli, kdy konflikt řešíte z pozice lídra, a to byste měli vlastně vždycky vlastně podporovat ty lidi, aby ty konflikty řešili, tak jedna věc je, že ty konflikty se budou řešit na úrovni tam, kde vznikly. To znamená, pokud mají dva kolegové spolu nějaký problém, vyříkají si to a jede se dál. To je ideální stav. Pokud se jim to nedaří, tak se na vás zpravidla obrátí jako na lídra. Pojďme pomoct. Váš úkol v téhle chvíli je, ale nebýt tam jako rozhodčí. To znamená neposuzovat, kdo za co může, kdo má pravdu nebo nemá pravdu, ale snažit se být co nejvíce nestraní a hodnotit to z pozice pozorovatele. Naučte lidi v téhle chvíli přemýšlet spíš o řešení. Co můžeme udělat pro to, abychom tuhle situaci vyřešili? Co můžeme udělat pro to, aby se tahle situace neopakovala? Abychom vlastně předešli podobným konfliktům i v budoucnosti. To je důležitý výsledek každého konfliktu. Ne to, kdo má pravdu, ale jakým způsobem se poučíme a co budeme dělat pro to, aby k téhleté situaci příště už nedošlo. Cokoliv komunikujete a cokoliv považujete za důležité, tak já vždycky doporučuji se na to dobře připravit. To znamená, ve chvíli, kdy dáváte například člověku zpětnou vazbu, to je důležitá komunikace. Ve chvíli, kdy komunikujete změnu ve vaší organizaci, ať už personální, anebo nějaký nový projekt, tak na každou takovouhle komunikaci se dobře připravte. Ta příprava může být relativně krátká, ale je dobré se zamyslet vždycky nad čtyřmi otázkami. Co komunikuji? To znamená, co chci, aby se lidé z té komunikace odnesli. Ideálně by to měla být jedna nebo dvě věty. Lidi nejsou schopni si zapamatovat více věcí nebo nějaké široké informace. Takže zaměřte se na to, abyste věděli, co vlastně předáváte, jakou tu informaci vlastně chcete, aby se ty lidi odnesli. A kolem té informace už potom můžete vystavit příběh. Ale ti lidi si odnesou jednu věc, maximálně dvě. Takže co vlastně chcete říct? Komu to říkáte? Kdo je ten příjemce té informace? Je to člověk, který už o té problematice něco ví a můžu být tím pádem hodně konkrétní a možná nebo naopak obecný? Nebo je to někdo, kdo to slyší poprvé a potřebuje mu to trochu víc vysvětlit? Nebo je to někdo, kdo vlastně je úplným nováčkem v této problematice a tudíž si musím dát i pozor na to, jaká slova volím, aby mi rozuměl, abych nemluvila třeba příliš odborně. Je důležité vzít v úvahu i třeba to, jestli ten člověk pracuje z domova, anebo pracuje s vámi v kanceláři, jakým způsobem vlastně tu informaci k němu potřebuji dostat. Další důležitá otázka je, proč? Proč vám má ten člověk věnovat svoji pozornost? Proč by měl považovat tuhle informace za důležitou? Co je v tom pro něj? Čím ho zaujmete? Co je pro něj důležité v té informaci, kterou vy vlastně mu předáváte? Tohle je docela klíčový moment. Zamyslete se vždycky nad tím z pozice toho příjemce.
To znamená, co on potřebuje od vás slyšet, aby vám věnoval pozornost. A poslední otázka je jak. To znamená, jakým způsobem tu informaci budu předávat. Stačí ústně, stačí to jenom říct, nebo je dobré k tomu mít nějakou prezentaci, podpořit to nějakými obrázky nebo fakty. Komunikuju lidem, kteří jsou se mnou v jedné místnosti, anebo komunikuju na dálku. Potřebuju tu informaci dostat třeba k lidem, kteří pracují na částečný úvazek a budu jim to muset komunikovat písemně. To znamená, jakou formu zvolím. Možná i to bude znamenat to, že to musím opakovaně říct, aby se to ti lidé zapamatovali. Jaké komunikační prostředky zvolím pro to, abych tu informaci dostala až k ním. Takže tohle jsou 4 základní otázky. Co, komu, proč a jak. Někdy ta příprava může zabrat pár minut, někdy té přípravě můžete věnovat i několik hodin, pokud je to třeba prezentace pro veřejnost někde venku. Ale tohle jsou takové 4 základní otázky, na které je dobré si vždycky odpovědět. Je dobré si uvědomit, že vlastně komunikací můžete rozvíjet ten váš tým. Dospělé lidi většinou nevychováváme tím, že bychom je nějakým způsobem peskovali, ale vychováváme je tím, že je oceňujeme, že upozorňujeme na věci, které se povedly a že jim dáváme zpětnou vazbu. A to je vlastně také součást otevřené komunikace. Já jsem tady vybrala obrázek dárku, protože mě hodně pomohlo, když jsem si v minulosti uvědomila, že vlastně tím, že někomu dávám zpětnou vazbu, pro někoho to může být i kritika, tak mu ale dávám dárek. A to je ten záměr, o kterém jsme mluvili. Já k němu přistupuju se záměrem pomoci mu se zlepšit. Pomoci mu nějakým způsobem odhalit třeba věci, kterých si není ani vědom, a pracovat na nich. Jakým způsobem se dává zpětná vazba? První a důležitý moment je uvědomit si, že zpětná vazba by měl být dialog. Nikdy to by to neměl být monolog. Nikdy byste zpětnou vazbu neměli dávat z pozice toho, že si potřebujete jenom ulevit, že už mu to konečně potřebujete říct. Vždycky by ta zpětná vazba měla být dávaná z pozice, že mu chcete tomu člověku pomoci se rozvíjet a posunout se dál. A vždycky by to měl být dialog. To znamená, není to o tom, že vy řeknete jenom váš názor, ale budete chtít slyšet i to, jak to vnímá ta druhá strana. Zpětná vazba tak v té správné podobě by měla mít 4 základní složky. A v podstatě trošku jako nezáleží na tom, v jakém pořadí tyhle 4 složky budete komunikovat, ale měly by tam všechny být. Já jsem vybrala takovou sekvenci, která je podle mě logická, ale záleží na vás, jak vám to bude dávat smysl. V té zpětné vazbě by mělo dojít k tomu, že popíšete situaci, kterou chcete zlepšovat. Popíšete situaci tak, jak se stala. Například všiml jsem si toho, že i když se na něčem domluvíme, tak ty potom chodíš v týmu a říkáš úplně jiné věci, než na kterých jsme se dohodli. Jo? To může být něco, co mi vadí a co já budu chtít, aby ten dotyčný zlepšil. Takže mu popíšu tu situaci. A nebo se ho můžu zeptat. Včera jsme se na něčem dohodli a já jsem viděl, že chodíš po týmu a mluvíš o tom jinak. Můžeš mi říct, co si těm ostatním říkal? Můžeš mi říct, proč je to těm ostatním říkal tímhle způsobem? Další důležitou složkou je komunikovat dopad. To znamená říct, proč mi to vlastně nevyhovuje, jaký dopad to má na to okolí. To, že si tohle to dělal, tak ve mně vzbuzuje pocit vlastně nekomfortu. Já se necítím dobře, mám pocit, že se mě zradil, nebo mám pocit, že ti nemůžu důvěřovat, nebo že porušuješ dohody, které jsme se dali. To, když budeš porušovat tyhle dohody, já ti nebudu moc v budoucnosti věřit, nebo bude to mít takový a takový dopad na náš tým. To znamená, je dobré popsat to, jaký vlastně dopad tohleto jeho chování mělo, jak jste se u toho cítili. Tady je i prostor pro emoce. Další složkou je popsat vlastně tu novou situaci. Jak byste si přáli, aby to příště vypadalo jinak? Chtěla bych, aby, když se na něčem dohodneme, tak abychom se jeden na druhého mohli spolehnout. Abych věděla, že ty tu myšlenku podpoříš a i v tom týmu ji budeš komunikovat tímhletím způsobem. Můžeš to pro mě udělat? To už je ten závazek. Dohodnete se na tom, jestli to tak je. Pokud odcházíte z předávání zpětné vazby a ten člověk vám nedá ten závazek, nezaváže se k tomu, že se bude začne chovat jinak, tak je to vlastně pouze ulevení se. Nemůžete se spolehnout na to, že ten člověk vlastně to svoje chování změní. Je dobré ten závazek nějakým způsobem od něj získat. A zase je lepší, pokud si na tu novou situaci, na to nové chování, na ten nový závazek přijde ten dotyčný sám.
Tak a posledním důležitým faktorem pro to, aby ten váš tým dobře fungoval, nebo možná takovým potvrzením, že ten tým dobře funguje, jsou výsledky. To znamená, ať už jste zisková nebo nezisková organizace, ty výsledky jsou vždycky důležité. Pokud jste dobře nastavili cíl, pokud jste dobře nastavili indikátory úspěchu, tak ten úspěch můžete měřit a na konci jste odměněni těmi výsledky. Ve chvíli, kdy chybí výsledky, tak je někde chyba. Podívejte se na to, jste dobře organizovaní, vědí všichni, co mají dělat, jsou tam dobře rozdělené role, komunikujete dobře. Máte motivovaný tým, víte, jakým způsobem vlastně zapojit ty lidi všechny do spolupráce. Nejsou tam konflikty, problémy, které se neřeší. To všechno je potřeba zvážit ve chvíli, kdy zjistíte, že ty výsledky nejsou takové, jaké byste si představovali. Výsledky jsou potvrzením toho, že děláte věci dobře. A tým je velmi, velmi potřebuje. Tak a poslední, třetí otázka pro vás je, zamyslete se teď nad tím, co jste slyšeli. Kde v tom, co jsem říkala, máte nějakou mezeru, kde je nějaké slabé místo? Co potřebujete zlepšit, abyste dosahovali ještě lepších výsledků? A jakmile tohle budete mít, může to být několik věcí, tak se zamyslete nad tím, co uděláte jako první. Co je to nejdůležitější místo, které, když se mu budete věnovat, tak posune celý váš tým dopředu. Tak ho posune jednak v té spolupráci, v té sounáležitosti, ale i v tom, jakým způsobem dosahovat výsledky. A to je konec dnešního webináře. Já jenom zrekapituluji, co jsme udělali, co jste se v tomto kurzu dozvěděli. Nyní už víte, co to je tým a v jaké fázi ten váš tým právě je. Víte, jak jej dovést do fáze fungování, co všechno musíte udělat pro to, aby dobře fungoval. Víte, že musíte podporovat otevřenou komunikaci. Víte, jakým způsobem rozvíjet důvěru a důvěryhodnost ve vašem týmu a víte, jakým způsobem dávat zpětnou vazbu a jak zavádět kulturu zpětné vazby. A já vám držím palce, aby ten váš tým byl co nejrychleji ve fázi fungování, aby byste se mohli věnovat těm strategickým věcem a rozvojovým věcem a vaši lidé věděli, co mají dělat a odcházeli z práce a s pocitem, že přispěli velké věci něčemu dobrému a mohli tu vlnu pozitivní energie přenášet dál. Děkuji vám za pozornost.